Jste milovníci pasta italiana, italských těstovin. A jste si jistí, že tu pastu vaříte tak, jak se má. Ciao a tutti, vítejte na kanále italského snu. Opět vás zdravím z podkosánského slunce. A dnes se podíváme na největší faily. Budou 4 s bonusovou poučkou, které děláte, jako samozřejmě nejenom vy, jo, ale jako všichni možní na světě, při vaření těstovin. Prosím vás. Tohle vám změní život. Nejenom gastropožitek. Tohle vám změní život. Errore numero uno. Chyba číslo 1. Málo vody v hrnci na vaření těstovin. Prosím vás. Těstovina potřebuje prostor. Těstovina potřebuje spoustu vody. Potřebuje veliký hrnec, vysoký hrnec, v kterém ta pasta prostě si tam jako může jako žít svým životem, když se vaří. Ne, že tam bude chudinka ulepená a přilepená na dně a nebude prostě mít vůbec žádný prostor k životu. To ne. Velký hrnec, dostatek vody. Na 100 gramů těstovin, litr vody. Tohle si někam zapište. Errore numero due. Takže, málo soli ve vařící se vodě na těstoviny. Ano, předtím jsme měli málo vody, pokákva, ora poco sale. Prosím vás, nebojte se té soli. Sůl na zlato. Ne, tak jak to říkala už ta, jak to bylo, Maruška. Mám tě ráda jako sůl. No, voda na těstoviny musí být salata come il mare, slaná jako moře. Takže opět si tady zapište, buď za uši, na papír, někam do tabletu, 10 gramů soli na litr vody. Capito? Jo, ale prosím vás, takový jako dodatek. Pokud třeba budete dělat karbonáru, doufám, že jíte, jako umíte. Pokud budete dělat karbonáru, tak ta je hodně slaná, že jo? Je tam to štiplavé pecorino prostě slané, je tam guanciale, které je tučné a slané, takže tam s tou solí opatrně. Tam se té poučky držet nemusíte. No tak prostě ne vždycky to vyjde, že jo? Ale jinak je to takhle, tak jak jsem vám říkala, 10 gramů soli na litr vody. Errore numero tre, nebo spíše taková jako zbytečnost. Nedávno jsme to na Instagramu taky opět řešili. Dáváte vodu do hrnce a pak tam přilijete olej. A vaříte prostě ty těstoviny jako v olejové vodě. Ma perché? Jakože není potřeba. Nechci vás tady jako posílat zpátky do školy, ale když si dáte na Google nějaké základy fyziky, tak zjistíte, že voda a olej jako fungují tak, že ta voda vlastně vyplave na povrch, jo. Takže je to úplně zbytečný. Ten kvalitní, dobrý olej si potom radši nechte až na zalitý těch hotových těstovin. Molto meglio, lepší, opravdu. Ušetříte a prostě tak. Errore numero quattro. Tady jde opravdu o obrovské errore, jako z toho. To vám nemůžu odpouštět, když to budete dělat. To prostě nejde. Proplachování těstovin uvařených vodou. Ma che cavolo! Kdo vás tohle naučil? Mě to jako naučila moje maminka, jo? Ale ona se to nemůže. Jí to taky někdo naučil. Takže nemyslete si, taky jsem to dělala. Je to normální, tak jako žijete v krajině, kde se to tak prostě dělá. Ale teď máte mě, ano, opět. Míša z italského snu vám řekne, jak se to dělá, nebo jak to prostě dělají Italiáni. A Italiáni jsou maestri della pasta italiana, že jo? Oni jsou prostě mistři těstovin. Takže chutná vám tady ta pasta? Chcete, aby ta vaše pasta chutnala jako toho Itala? Tak ji neproplachujte vodou, mamma mia. No, potete fare, prosím vás. A ještě další věc. Vy za prvé zbavíte tu těstovinu toho blahodárného škrobu, který my potom potřebujeme, aby jsme měli krémovou omáčku a nemuseli tam šudarovat tu smetanu, co Češi a Slováci strašně rádi dělají, nebo jako ve světě, nejenom Češi a Slováci. Ten škrob je úplně zlato, jako toho se nechceme zbavit, rozumíte? A i z toho stejného důvodu nevylejte hned tu vodu z těch těstovin. Nechte si ji na doladění té omáčky. Často u některých primi piatti, u některých těstovinových pokrmů se stává dokonce i to, že tu těstovinu, třeba u carbonary je to super, že to dovařujete rovnou až potom v pánvi, takže tu vodu si opravdu nechte. Ano, prosím vás. Tohle si zapište úplně nejvíc klidně i na čelo, ale neproplachujte už těstoviny vodou. Uvidíte, že pokud prostě budete následovat tady to, co jsem dneska říkala, spousta voda, spousty soli, není potřeba oleje a neproplachování vodou,
to bude úplně jiná pasta. No a jak poznáte, že je vaše pasta už správně uvařená, tak samozřejmě podle následování, že o těch časů, co udávají na obalu. Pokud chcete mít al dente, tak můžete rozkrojit tu danou těstovinu a podívat se do jejího vnitřku. Pokud je stále to kolečko po obvodu takové bílé, tak ještě není úplně uvařená, ale pokud už je to takové omoženo, jakože už to prostě má svůj tvar, je to spíše tmavší žluté barvy, tak to je ten správný čas, kdy vaši pastu vytáhnou. A závěrem, tedy zhrnutí vlastně toho dnešního videa, je taková bonusová formulka, poučka, jak to nazvat. Zapamatujte si, 1 na 10 na 100. Na litr vody, 10 gramů soli, 100 gramů těstovin. Takhle je to prosté a míši. Davvero. Spero che vi aiutato oggi. Doufám, že jsem nespomohla, že si teď těstoviny užijete mnohem víc a budu se těšit na vaše komentáře pod videem. Samozřejmě, pokud chcete vidět další videa, tak aby tady jako bohové algoritmu, že jo, na YouTube k tomu pomohli, tak nezapomeňte dát i odběr tomuto kanálu, popřípadě like a já se na vás moc těším příště. Un bacione, ciao!